Já vás vítám u dalšího videa. Dneska si spolu uděláme takový jednoduchý recept na banánové jednohubky. Budeme potřebovat piškoty, máslo, čokoládu na vaření, párátka a samozřejmě banány. Tak, uděláme si tady místo, ať můžeme pracovat. Vezmeme si destičku. Vezmeme si oloupaný banán. Konce odkrojíme. Můžeme klidně sníst. A banány si nakrájeme na takové půl centimetrové kolečka. Ten skončí v puse. Oloupeme si ještě jeden. Tak, tyto si dáme na bok. Odkrajeme konec. Druhý konec. A zase nakrájeme na půl centimetrové kolečka. Teď si vezmeme párátko, vezmeme si jeden piškot, vezmeme si banán, tak vezmeme druhý piškotek, tak si to dáme k sobě a propíchneme si to pěkně až do toho druhého piškotku. Tak, máme jeden, vezmeme další. Tak, vezmeme si další piškotek, dáme si to k sobě a zase propíchneme. Vezmeme si další piškotek, párátko, vezmeme si banán, vezmeme si další piškotek, stiskneme to pěkně k sobě. Teď se mi to nepovedlo a propíchneme. Tak, máme další jednohubku. Tak, my už máme napícháno. Teďka si vezmeme plechový hrníček. Tak, dali jsme si plechový hrníček. Necháme si ho trošku otopit, přidáme si tam jednu kostečku másla. Počkáme, jak se nám trošku otopí. Někdo to dělá na vodě, misku. My si to uděláme pěkně tady pomalu, ať je to rychlejší v hrníčku. Tak, máslo se nám pomalinku otopuje, můžeme si přidat na kostečky nalámanou čokoládu, ať se nám to otápí postupně spolu. Tak, můžeme si to teď pomíchat, ať se nám to rozpustí. Ještě to máme málo, tak ještě si tam dáme. Pomalinku se nám to otápí. Tak, čokoládu máme rozpuštěnou, máslo také. Takže si to můžeme klidně odstavit. Tak, dáme si na lžičku, ať nám tam nezavazí.
Tak. A teď si vezmeme jeden ten, jednu lupku a namočíme si ji pěkně tady do té čokolády. Tak krásně necháme okapat. Dáme si tady na bok. Vezmeme další. Necháme bokem okapat a tak budeme pokračovat každou jednou hubkou. Krásně si je namočíme. Vezmeme si další. Jen zatočit, ať nám to nezůstává tolik čokolády. Tak, já si nechám otéct, okapat. A dáme si je bokem. Tak. A tak budeme pokračovat s každou jednou hubkou, kterou tady máme. Tak. Okapeme si je. Tak, tady máme výsledný produkt. Krásné luxusní banánovo piškotové jednohubky v čokoládě. Tak jednohubky musíme nechat schladnout, takže si je dáme buď do ledničky, anebo někde, kde máme chladno.